Tak a pojďme. Asi se všichni ptáte, nebo už jsem to uvedl na začátku, že jsem v obleku. Moje přednáška bude dneska odpoledne jako závěrečná, tak jak bývá mým zvykem býti závěrečným referentem, protože tady třeba jazykové a v Česku časové prostoje vlastně nebo časové možnosti toho posledního přednášejícího jsou, dá se říct, nejlepší. Přede mnou všichni ti chytřejší a já až nakonec. To je jedno. Dívejte, tady máme program. Já jsem si nachystal vlastně poznámky a rád bych poreferoval o těch zajímavostech z těch jednotlivých referátů. A Tino Lotz měl vlastně prezentaci dneska dopoledne od té 9.30 do té 11. hodiny. A tak bych vlastně začal de facto od konce, právě rozhovorem s ním, vlastně jakým způsobem například i mají systém učitelů včelařství v Německu a co nám vlastně řekl takového zajímavého, protože Tino Lotz kromě Varroa resistent Zucht arbeitet auch in angepasste Brutraum. Takže kromě Varroa senzitivního chovu pracuje nebo provozuje metodiku optimalizovaného plodiště. A právě on a René Siebeck mit Frau, die Name von Frau, welche die Bücher geschrieben und geholfen. Marion Löper. Maria. Marion. Marion, Marion. Marion Löper. Löper. S Marion vlastně napsali knihu Úspěšné včelaření, Erfolgte im Kraj. A on s Renem byli vlastně jedním z posledních, kteří s Hans Bärem, což je takový otec, angepaste Brutraum, optimalizovaného plodiště v Německu, a který se aktivně stýkal a jezdil za bratrem Adamem do Anglie, tak vlastně s ním byly rozhovory dlouhé, velké a napsali tuhle knihu. Tino, wir beginnen die Frage, wie funktioniert das System Wanderlehrer in Deutschland? Nein, also leider gibt es in Deutschland überhaupt nicht so ein System. Also für die Imkerausbildung gibt es keinen Standard und keine zentrale Ausbildung. Und das ist hier. Takže v Německu je úplně jiný systém, nemají žádnou centrálu toho vzdělávání. Und das ist hier in Österreich sehr vorbildlich gelöst. Tak, also möchtest du sagen, ist ein bisschen Nachteil für Deutschland. Ist ein großer Nachteil. Große Nachteil. Großer Nachteil. Takže je to jako veliká nevýhoda pro Německo. Und warum? In Deutschland ist es so, es kann jeder Imkerei unterrichten. Er ist vielleicht erst 3 Jahre Imker und unterrichtet schon neue Imker. Es gibt keinen Standard. Ja. V Německu můžete 3 roky včelařit a hned můžete vyučovat to včelaření, protože proto nejsou žádné standardy. A můžete napsat i knihu, což jsme svědci, kdy zkrátka bylo, je mnoho knih, kdy začnu včelařit a po 3 letech včelaření napíšu knihu. Wie zum Beispiel die Bücher. Ich imke 5 Jahren und dann schreibe die Bücher. Ich schreibe ein Buch und erfinde eine Beute und unterrichte Imker. Ja. Es ist immer mal im Gespräch in Deutschland einen Imkerführerschein einzuführen. Mhm. Also eine Genehmigung, dass man Imker nennt. Mhm. Aber man kann sich schlecht einigen. Mhm. Weil durch diese föderalen Strukturen in jedem Bundesland wird was anderes gemacht. Dadurch ist die Situation sehr kompliziert. A také je tam vlastně ta situace k tomu, aby byli nějací učitelé včelařství, velice komplikovaná, protože je to spolkové země, Bundeslände, spolkové země a v každé té spolkové zemi jsou jiné regule v tom včelaření. Pojďme, zum angepassten Brutraum. Ich möchte nur ein paar sagen über Varroa-sensitive Zucht. Du hast ein Schema dort gezeigt, das ist die Zucht und biotechnische Maßnahmen und Bildung. V překladu je to vlastně chov, ten výběr. Ja, Zucht und finden und suchen neue bessere Varianten, welche sind mehr Resistenz. Ja. Takže hledání vlastně pomocí toho chovu přímo
Potom je to ale opravdu biotechnologické opatření. Und welche biotechnische Maßnahmen hast du gedacht? Also es ist erstmal so, diese biotechnischen Maßnahmen sind in der deutschen Imkerschaft noch nicht sehr bekannt. Alle behandeln mit Chemie. Ja, obwohl die biotechnologické vlastně opatření nejsou v Německu tak známé a tak příjemné pro ty včelaře a všichni opravdu jedou tu organickou chemii. Teilweise werden von offizieller Seite auch Medikamente kostenlos ausgegeben. Že můžou oficiálně i s nějakýma slevama nebo mit Unterstützung die Chemie einkaufen und so, ja. Že můžou vlastně tak jak u nás, no. Und diese biotechnischen Maßnahmen, die sehr wirksam sind, sind unter den Imkern noch sehr unbekannt. A že jsou opravdu ty biotechnologické opatření neznámá. Und im Rahmen dieses Projekts Varroa-Resistenz 2033 haben wir uns auch als Ziel gesetzt, diese biotechnischen Maßnahmen zu verbreiten. Takže rozšířit, je to Varroa Sensitive Resistantní chov, jmenuje se to 2033, mají i nějaké sezení, každoroční seminář a tak dál, to nic, ale oni chtějí právě tyhle biotechnologické opatření více dostat mezi včelaře. Und welche Maßnahmen denkst du? Also, es gibt da mehrere Maßnahmen, zum Beispiel diese totale Brutentnahme. Takže odběr plodu, všeho. Dass man am Ende der Saison im Prinzip die Brut entnimmt. Ja, ja, ja. Die Königin zu Käfigen. Takže izolace matek v klíckách. Das Bannwabenverfahren. Varroa pasti pomocí letních izolátorů. Ja, und das wären so die entscheidenden Maßnahmen im Grunde genommen. Ano, a potom se rozhodnou, pro který ty opatření. Právě tohle téma mám vlastně tady já na přednášce dneska odpoledne, protože i v Rakousku jsou pod daleko větším klimatickým tlakem. Rakousko je teplejší, in Österreich by the Donau sind die Klima ein bisschen noch wärmer wie in Deutschland. A proto vlastně jsem byl pozván, abych tuto přednášku tady pronesl. Das ist fertig, ja. Und ich möchte mit dir sprechen über und Fragen stelle nicht zum alles, deshalb das ist viel lange Zeit. Ja. Aber was war interessant und was kannst du hier zeigen? Du imkerst nicht mit 10 Waben, aber mit 12 Waben. Včelaři v 12 rámkovém kvadrátiš, čtvercovém úlu. A podle něj vlastně jsou tam určité výhody. A já jsem si tady udělal ty poznámky, takže warum für dich ist die quadratische Zarge für angepasste Brutraum besser? In der angepassten Betriebsweise hat man in der Saison im Sommer nur bis zu 7 Waben. Tak, on používá vlastně v optimalizovaném plodišti do 7 plástů. A já bych chtěl říci k tomu to, že tady, když Katy zabere, tak vlastně oni používají, on teda používá, tohle je neuteplená, neizolovaná sheet, přepážka. A protože ho má neizolovanou, tak neslyšíte slovo 5, ale slyšíte slovo 7 plástů. Protože místo vlastně toho, té naší izolované komorovací přepážky, kterou on také zná a také ji má na fotkách, protože ji má ode mě a já už jsem u něho přednášku měl, varte bite, tak vlastně má o 2 plásty více, které plní tu krycí funkci. Na přednáškách vysvětluji, proč s tím mám trošičku problém, protože tyto plásty hodně často bývají zdrojem přemíry pilu. Proto s nimi moc nepočítám. Lass die Brutraum in Seite oder in Mittel? Und in Warmbau oder Kaltbau? Nechá to plodové hnízdo v optimalizovaném plodišti na teplou stavbu nebo na studenou? Zeig. Im Grunde genommen arbeite ich im Kaltbau. In Kaltbau, takže na studenou stavbu nechává. Und in Seite oder in Mittel? 7 Waben. Und in der Saison habe ich unten 7 Waben an einer Seite. Takže on má 7 plástů na jedné straně. Aber es kann sein, wenn ich im Winter
im Februar schiede, ja, dann kann es durchaus sein, wenn die Königin hier sitzt. Ja, das Tino, die ganze Methode angepasste Brutraum, meine Imke kennen, ja? Ja, und ich werde jetzt dir fragen, nur die Speck. Okay. Ja, ja, ja. Was ist etwas anderes oder ja. Neues, ja? Ja, ja? So, takže má to vlastně u strany, ale potom, protože vyzimovává 7-8 plástů klidně, tak tu přepážku si vloží vlastně kde potřebuje. Takže bei einer Seite. Dann war sehr interessant, was hast du gesagt, 7 mm hier. Oni mají jinou konstrukci úlu. Das ist nicht bei uns. Ja. Oni mají to, že my tady máme v základu 4 mm, ale on tu má 7. 7 von hier bis abspägite. Ja. Und zeig mir die abspägite. Abspägite. Ja, so. So. Kann sein Deckel, že muže podával ten deckel, který mají vlastně z toho, z překlišky a na tom mají vlastně hobru po našem. Dam. Ja, in deutsche Sprache Dam. Ja. Ja? Dám je to po německy. Takže toto je základ, tady mají 7 mm. A pokud používají mateří mřížku, tak du benimmst die Abspägite mit Rahm, nicht ohne Rahm. Nicht ohne Rahm. Oni nepoužívají mřížky bez rámu. Jo? Používají jenom s rámem. Das Gitter ist hier ja? Mit dem Rahm. A tady to, ta mřížka ze spodní strany je, Katy, pojď blíž, vlastně zároveň s tou spodní hranou. Protože tady musí být pořád těch 7 mm. Takže když to tam položím, ist egal ob so oder so. Nein, also ich leg's immer so, dass vždycky dává rovnoběžně, i když to má v rámu, takže vysoká profesionalita, bych řekl. Ano, můžeš? Kannst du? Ja. Der Vorteil das ist die Beute ist quadratisch. Ja, ja. Und der Vorteil ist, dass ich die Waben den Honigraum quer aufsetzen kann. A on právě říká, tak jak to probíráme potom u optimalizovaného plodiště, že to nasazení medníku u něj jde do kříže a tím pádem ty včelky nosí do všech těch uliček. Když by to bylo na studenou a na vrchu na studenou, tak by nosili jenom do půlky nebo víc jak půlku. A až teprve v druhém nástavku by nosili víc. Je to pravda? Někdo bude dávat přednost tomu, že budete ty medníky otáčet, někdo budete dávat přednost tomu, že otočíte ty plodiska, proč, tam jsou protirojové faktory, a někdo bude dávat přednost tomu, že to nechá nastudenou a nastudenou například středem, což dělávám já, a ty krajní plásty, do kterých se to napřed nedají, zůstávají jako taková rezerva, že sedláček zaspí a vlastně tím pádem tam mají rezervu pro tu další snužku. Danke. Nächste Frage. Anflugbrett. Ja. Etwas erzählt über Anflugbrett. Ja. Je to vlastně leták. A was sagt Hans Bär? Hans Bär sagt, ein Anflugbrett ist unverzichtbar generell. Že je opravdu bezpodmínečně nutný, wichtig. Er sagte, ohne Anflugbrett hat man eine Zarge Honiger. Hans Bär říkal, že vlastně bez toho letáku včelstvo přinese o jeden nástavek medu méně. Tu větu si pamatuji, protože zase pro zajímavost a dokreslení před asi 15 lety, 14 lety jsem se poprvé setkal s metodikou optimalizovaného plodiště právě na výletu Jürgena Bindera a Hans Bära do Itálie a Sicílie. Letěli jsme z Frankfurtu do Palerma, byl to můj životní výlet, bych řekl, přelomový v mé včelařské praxi. A tam ten Hans Bär tohle říkal, můžu to jenom potvrdit. Außerdem war es Hans Bär sehr wichtig, dass das Anflugbrett bis zum Boden geht. A podle Hans Bära je ještě velmi důležité to, aby vlastně ten leták šel na zem, až k zemi. Und warum zum Boden? Wenn es noch kühl ist und die Bienen verklemmt sind, dass sie noch ins Volk kommen, dass sie hoch können. Takže když ty včelky spadnou jako tak vlastně dojdou přes ten leták nahoru. Zase, já k tomu řeknu zase svůj názor, neříkám, že je to něco proti Týnovi, zrovna včera poslední přednáška bylo konflikte Vermeiden,
což znamená konfliktům předcházet, jakým způsobem a tak dále a tak dále. Takže nejsme v konfliktu, wir sind nicht in Konflikt, aber ich sage jetzt in tschechische Sprache etwas dazu. Und in deutscher Sprache ist so, zweite Möglichkeit ist die Bodenbeute ohne Anflugbrett, aber mit großer Gras. Und dann die Bienen zufliegen und landen an Seite, na čelní stěnu toho úlu a chodí pěšky dolů. Vysoká tráva je to nejlepší, co můžete udělat právě proto, aby včelstva ubyla zlodějna, aby ty včely se daleko, daleko, několikanásobně lépe orientovaly. A také teď zrovna probíhá přednáška Vespa velutina, v Rakousku se už také našla. Schon in Österreich hat gefunden die Vespa velutina. Deutschland, klar. Wie viele Jahre? Vier Jahre. 4 roky už mají v Německu vlastně. In Sachsen wurde jetzt das erste Tier gefunden. A v Sachsen, což je vlastně Dresden, in Gubem Sasko, už má první nález. Takže vlastně i to najítí vlastně těmi sršní, takže já na ty přednášky zrovna o té sršní poznám a tak dál, ale využil jsem toho času tady pro tuto naši prezentaci, tak vlastně to zarostlý stanoviště na tom budou líp, protože tam ti sršní nemůžou přímo atakovat a sbírat si to a brát si to jak slepice zrní z krmítka. Dann war interessant, das haben wir erzählt über Blockbehandlung und ein Fachschied habe ich gesagt, uteplování. Etwas über Erwärmerung von Boden 7, ja? Zeig bitte und erklärst. Also die Philosophie beim Herrn Hans Bär war, dass es zu dem angepassten Brutraum auch ein Wärmebrett gehört. Takže k optimalizovanému plodišti patří i uteplovací vložka do dna. Das heißt, dass man auf ein Gitterbrett mindestens zwei, das Bettbrett mindestens zwei Drittel des Gitters hat. Takže že je to přes dvě třetiny toho, kde vlastně unterwaben, unter Sitzung, takže pod sezením vlastně je to. Já pod tím plodovým hnízdem používá tohle uteplení. Und wann gibst installiert das? Und wann gibst du weg? Vor die Idee von dem Bodenbrett war im Prinzip auch Politik im Bienenstock zu machen, dass man sagt, wenn man im November möchte, dass die Bienen nicht mehr brüten, dass man das Bodenbrett nimmt, dass der Boden offen ist, dass Bienen kalt sitzen und dass sie nicht mehr brüten. Dass man takže například dělat jakousi politiku nebo zkrátka organizaci toho včelstva, řízení toho včelstva, že třeba v listopadu vydělá právě tu teplovací vložku a ty včely mají více vzduchu a proto méně plodují. Und du hast du diese Bodenbrett durch Sommer? Das Bodenbrett bleibt im Sommer. Takže ano, to tuplevka zůstává během léta. Aber der Vorteil ist, dass es nicht den ganzen Boden bedeckt, dass es trotzdem Luftzirkulation. Ale není to přes celé dno, aby mohla být zaručena ta ventilace. So, und noch eine Neuigkeiten war für mich, keine Ablege durch Saison machen, herstellen. Takže poslední takovou velkou informací je, že žádné oddělky během sezóny. Netvoří se z produkčních včelstev, se netvoří oddělky. Kannst du über das etwas erzählen? Da kann ich vielleicht eine interessante Geschichte erzählen. Der Hans Bär kam aus der Tierzüchtung und er hat immer gesagt, einer Milchkuh schneidet man auch keine Zitze ab. Takže něco ze zootechniky, což mě je blízké jako zootechnikovi, že během té doby, kdy ta kráva například dává mléko, tak se jí nestříhají cecky. Nestříhají se jí struky, že bychom ze čtyřech udělali jenom tři, pak dva a mysleli si, že jí zase mezi tím ten jeden nebo druhý doroste. In der
Saison, in der Trachtsaison werden überhaupt keine Ableger gemacht. Das Bienenvolk bleibt da. Wir wollen möglichst viele Flugbienen haben, die für uns Honig sammeln. Und wir wollen hohe Türme bauen. Takže opravdu, a toto je pravidlo mnoha knih, které tady ukazoval i Tino, mnoha knih, že opravdu během produkční fáze toho včelstva se z něj nic neodebírá a chci tam co nejvíce léta, ve které budu nosit med. Neue Völker werden erst gebildet, wenn der letzte Honig nach der letzten Honigernte. Takže nové oddělky bude dělat až když skončí nebo bude provedena poslední vytáčení medu. Ich habe natürlich viel zu viel Bienen. Je tam mnoho včel. Es sitzen ganz viele Bienen in den Honigräumen, die ich wegnehme. A on vlastně vezme ty včely z těch medových nástavků. Ví. Dort ist Brutnest. Brutnest. Die Brutzarge mit alte Königin, ich nehme und raus, weg. Nein? Das ist das alte Volk. Ja. Das alte Volk fülle ich mit Waben auf. Ja. Nehme die Honigräume runter. Ja. Stell die daneben. Ja, aber dort war Brutwaben. Wo sind die Brutwaben? Hier sind die Brutwaben und das fülle ich mit Mittelwände auf. Ja. Dann kommt der Futterkrug drauf. Und ich fütter. Ja, das Brutnest, alte Volk bleibt hier und die Honigzarge nimmst du wo? Ich erzähle, das alte Volk bleibt hier. Die Honigzargen mit Bienen, hier sind Bienen drin. Ja. Setze ich daneben eine Brutraumzarge? Gleich neben, in gleichen Stand? Gleich daneben, verschließe die. Ja, gleich neben, 50 cm neben. 50 cm verschlossen. Takže pak si vytvoří ještě nový úl, přinese nový úl, 50 cm hned vedle, ten zavře, jako by to byl on, já. Hier kommt ein Käfig mit einer neuen Königin. Tam přijde klícka s novou matkou, dazu. Dazu. Eine Futterwabe, komorovací přepážky und der Rest Mittelwände. A zbytek mezi stěn. Dann setz ich die Bienenflucht auf. Potom položí výklus. Und dann stapel ich die vollen Honigräume vor der Ernte auf. A potom vlastně položí zpátky ty nástavky s medníky. Nach 24 Stunden entnehme ich die Waben. Za 24 hodin vezme. Schleudere die Waben. Ja. Vytočí je. So. Dann nehme ich das Brett ab, schlag den Rest. Ja. Ab, verschließe mit dem Deckel und fahre an einen anderen Standort. A potom s nimi jede na jiné stanoviště. Aber das hast du in Vortrag nicht gesagt. Hat die Zeit ja. So kurz. On to napřed nás neřekl, protože bylo velice málo času. A proto jsme ho my pozvali sem. Takže pak to vlastně zavřené nepřeváží ty těžké medové někam jinam, ale tyto vytvořené oddělky, pořád máme otevřené síto. Samozřejmě já mohu jenom dodat, že vidíte, co je nefalcový úl. Jo, takže tak. A potom to převeze na jiné stanoviště. Tam dort kann die Flugloch open. Ja. Und füttern. Ganz dünn, 1:1. Ja. A zase krmí jedna ku jedné tady tyto vytvořené oddělky. Jo, ja. Und dann habe ich nach 6 Wochen ein prima Bienenvolk. Ja, und wie offen und wie viel Liter fütterst du? Ich fütter permanent 3 Liter. Die Bienen müssen haben, es ist ein Futterstrom. Ständig fütter ich, ununterbrochen. Ständig? Zwei täglich? Jeden zweiten Tag 3 Liter. Takže každý druhý den 3 litry toho řidkého roztoku. Wenn das Futter dünn ist, bauen die auch die Mittelwände sehr schön aus. Ja, když je příliv vlastně řidké sladiny, to je to, co nám staví ty mezistěny ve snužce, tak tady nám tu snužku vytvoří tady ten řidký cukerný roztok. Und das ist der einzige Zeitpunkt, wo Bienen aus einem Wirtschaftsvolk entnommen werden. Ja. Takže to je ten hlavní čas, kdy ta produkční včelstva jsou sind die Ableger gemacht. Ja, jsou z nich oddělena
Jo, tam to sloveso neumím přeložit, se přiznám. Dobře. Und in welcher Termin machst du das? Ende Juli. Na konci července. Die optimal bis 25. Juli, können wir sagen. Optimální je do toho 25. července. Tak, Kateřinka nám už tady umírá z držení telefonu. Takže, ich möchte noch einmal danken, das war die hauptinteressante Punkte in Angepasste Brudraum. Tino, ich freue sehr viel, dass wir haben hier getroffen. Und das ist sehr nett und ist schade, dass du bleibst nicht hier ganzen Nachmittag für meinen Vortrag, aber für dich, das werden keine neuen Erkenntnisse, aber vielleicht wir treffen in anderen Symposien. Wir treffen uns. Ja, wir bleiben in Kontakt. Ja, my jsme neustále v kontaktu, jak René, tak Tino, pomáháme si, wir helfen, wenn braucht etwas Neues oder so. Ja, deshalb ich sage, diese Seminaren und persönliche Betreffung ist sehr wichtig in meinen Augen und die Personalkontakte sind sehr wichtig. Ty osobní kontakty jsou neskutečně důležité. Včera večer jsme s Kateřinkou vlastně seděli, seznámili jsme se s paní, co je na oplozovací stanice u Vídně. Máme srdečné pozvání, je to pro nás 2 hodiny, takže vezmeme děti, pojedeme tam na výlet. Jo? Takže to je to, co proč já jezdím a cestuji a proto jsem takhle kontaktní člověk. Der persönliche Kontakt lässt sich nicht durch Zoom oder YouTube ersetzen. Das sage ich auch. Takže opravdu ty osobní kontakty nejdou přes YouTube nebo přes Instagram und so. Takže jsou velmi důležitá. On si to také myslí. A proto i já vlastně za vám jezdím jako ten wanderlehrer po českých zemích a moravských a chci se s vámi vidět a tyhle osobní kontakty a tohle osobní vzdělávání jednoznačně přináší víc, než když si sednete, polousnete, chlebíček, oplatek, pivečko a budu se dívat na nějaký YouTube. Takže asi takhle. Noch einmal vielen Dank, noch einmal und bis nächste Mal. Dankeschön. Tschüss.